Ještě než začneme, nezapomeňte hodit like a napsat, co si o videu myslíte. Ahoj, moje jméno je Kevin a dneska si ukážeme top 5 zvířat, které snědla své majitele. 5. místo, smečka psů. Myslíš si, že je špatný, když jeden pesí člověka? Co teprv smečka? André Lumboga nebyl 14 dní doma. Když se vrátil zpět, jeho 7 psů bylo hrozně nadšených, že ho opět vidí. Jak si můžeš všimnout, tak dlouho hladověli. Takže když jejich majitel přišel ke dveřím, začali s ním jednat jako ty, když ti přijde domů do náš kapici. Lumboga byl napaden smečkou svých psů, kteří ho sežrali jako malinu. Když se soused přišel podívat, co se s jeho sousedem děje, tak našel jeho ostatky po celém domě. 4. místo, křeček. Jsou to malí chlupatý kuličky a žijí v klecích. Je o nich taky známý, že se navzájem pojídají. Kdo kdy ale mohl tušit, že dokážou zabít i člověka. Jedna vyšetřující studie odhalila, že žena byla v domě smrti pouze sama se svým křečkem. Pitva a vyšetřování poodhalily, že se staly velmi divné věci. Její tělo bylo od něho pokousané. Ze všeho nejhorší bylo to, že křeček měl ve svém doupěti kousky její kůže, svalů a tuku. 3. místo, hladový hrošík. Řekneme si to na rovinu. Mít hrocha jako mazlíčka není zrovna dobrý nápad. Jsou totiž velký, hlučný a mohou hrozně rychle vyhladovět. A čím je pak nakrmíme? Jihoafrický farmář Marius Els si řekl, že to nemůže být tak těžký. Roky měl Els na své farmě jako mazlíčka hrocha, i přesto, že ho jeho sousedé varovali, že je to nebezpečný. Měl je poslechnout. O několik let později se jeho plovoucí tělo našlo na hladině řeky, kam s hrochem chodil. Byl důkladně svým hrochem rozžvíkán. 2. místo, Fredka. Několik lidí má Fredku jako svého oblíbeného mazlíčka. Proč taky ne, že? Jsou malí, roztomilí a zábavní. Mají taky ostrý malý zúbky a pravděpodobně mají taky rádi dětský maso. Co tím mám na mysli? Jedna rodina byla jednoho rána vzbuzena pláčem jejich děťátka. Rodiče si mysleli, že má jejich potomek hlad nebo špinavou plenku. Byli ale na omylu. Jejich Fredka snědla dítěti 7 prstů. Zvíře bylo okamžitě zabitý a miminko rychle posláno do nejbližší nemocnice. 1. místo. Někdy, když na vás zaútočí váš mazlíček, tak se z toho může stát noční můra. Tohle se stalo Němci Marku Voglovi, když mu utekla jeho armáda exotických mazlíčků. Úřady si myslí, že černá vdova pojmenovaná Bettina zaútočila na svého majitele, když si zrovna hledala kořist. Poté, co policie přijela k němu domů, tak našla pouze zbytky jeho těla. Bylo totiž pokryto pavučinami a hmyzem, který lezl do jeho pusy a nosu. Aby tohle nebylo málo, pohutnávali si na něm i jeho termiti. Pro efekt bylo okolo jeho domu i několik hladových plazů. Já vám děkuju, že jste se dodívali až sem a určitě se nezapomeňte podívat do popisku na můj kanál, hrozně mi to pomůže. Prozatím by to bylo všechno a u další top 5 čus.